myslím. Stanete se členem svobodných, nebo budete prezidentem nadstranickým? Otázku si osvojím. No, upřímně řečeno, ty dvě otázky spolu úplně nesouvisejí, protože se nevylučují, jo, za prvé, a za druhé se nevylučují v čase. Takže, co se týče členství aktuálního, tak si myslím, že v tuhle chvíli dobře není. V tuhle chvíli by to bylo určitě použitý jako argument proti. Určitě, stoprocentně. A to hlavně takovýma ne vzdálenějšíma oponentama, ale právě těma nejbližšíma. Což si myslím. A co se týče do budoucna, já fakt teda předpovídám věci, které budou někdy, ale prostě ideově pro mě svobodní jsou nejbližší. Jestli se to někdy nějak materializuje tak, nebo jestli budu dál volit svobodný jako majitel malého pivovaru, to fakt ještě nevím.